Ahoj, já vás vítám v dalším videu a dneska se podíváme na naše zkušenosti s dodávkou. Zkusím vám je shrnout, zkusím vám projít celou dodávku tak, abych vám řekl všechny věci, co jak jsme mi dělali a s čím jsme nebo nejsme spokojení, jak bych udělal něco jinak, nebo jestli nám to funguje, nefunguje. Zkusím na to nějak shrnout, abyste měli i vy, co se třeba snaží o něco takového podobného, chtějí si udělat taky svoji dodávku, tak abyste měli aspoň nějaký další informace k tomu, jak to teda vlastně celý funguje. Tak jdem na to. Ahoj, my jsme Teres a Peťa. Jsme manželský pár a rozhodli jsme se na nějaký čas vyměnit náš dům za život na 4 kolech. Pro někoho možná bláznivý plán, ale pro nás uskutečněný sen. Po půl roce tvrdé práce jsme své pomocí stvořili náš druhý domov, který jsme si vymazlili tak, aby žití v něm byl nevšední zážitek. Je to dobrodružná cesta, kde každý den zažíváme něco nového. A vy u toho můžete být s námi. Tak na začátek se podíváme na podvozek. My na našem autě jsme z začátku vyměnili kupa věcí, co tak nějak přišlo, že by bylo dobré teďka ještě vyměnit. Byly tam nějaké věci, které bylo potřeba vyměnit, takže to jsme povyměňovali, byly to tlumiče, byly to uložení tlumičů předních a řešili jsme další věci. Je dobrý počítat s tím, že prostě je dobrý si to zkouknout, kouknout se na to, jestli ten podvozek máte v dobrým stavu, protože pravděpodobně budete mít to auto na 3,5 tuny. Takže je dobrý se podívat na ten podvozek, v jakém stavu je, aby se vám na těch cestách stalo co nejméně věcí. Každopádně, pokud nevíte rozvody, dobrý zkontrolovat. My jsme zatím neřešili, budeme je řešit. My máme řetěz, ale ten vydrží jenom 100 000, takže budeme muset řešit. A co je dobrý, třeba co se nám stalo, tak nám přestali fungovat stěrače tady na té dodávce. Zase kvůli tomu, že tam je relátko, který je zalisovaný v motoru a je to prostě problém. Baterku bych si taky zkontroloval, jestli je v pořádku, protože pokud budete řešit zabezpečení, které jsme řešili v jednom z videí, je dobrý, když byste si náhodou dělávali táhla, protože to je to nejistější a nejlepší řešení, jak to udělat, ale zase přináší to, že pokud se vám vybije baterka, tak dálkovým ovladačem už si neotevřete ty dveře. Pokud si dálkovým ovladačem neotevřete dveře, protože se vám vybila baterka a budete mít zarezlý otvírání dveří, budete mít zarezlý klíček, což se může stát, protože ho nepoužíváte, když používáte furt jenom dálkač, tak je dobrý si zkontrolovat i třeba zámek dveří, jestli vám to funguje, jestli to nezarezlo. Před cestou, pokud jedete na nějakou delší, zkontrolovat co nejvíce věcí a co nejvíce věcí, co vám budget dovolí vyměnit. My jsme volili Carflex, polystyren a na to jsme dávali parozábranu. Když bych měl zhodnotit, v jakém stavu my to máme, tak můžu říct, že jsme s tím spokojení. A co se týče jako zateplení, je fakt jako, myslím si, že fakt jako výborný. Byli jsme s tím i v minus 12, minus 13. Přes noc jsme netopili a i přesto jsme tu teplotu tady udrželi na nějakých 3 stupních, což pro někoho samozřejmě nemusí být komfortní, co se týče jako té noci, ale když jste v peřině, tak je to úplně v pohodě. V těch peřinách a v té posteli, co tady máme, je úplně v pohodě spát ve 3 stupních, alespoň pro nás, není nám zima, je tam krásně teplo. A to zateplení v té síle, jaký to máme my máme nějakých 5 až 8 cm, záleží kde, na stěnách 8, nahoře máme 5, jestli se nepletu. Tak úplně bombový, na zemi máme 5 a není to takový problém. My tady máme ještě koberečky, takže nám ty nohy tak úplně nemrznou. Možná by bylo lepší si to zateplit víc, ale vždycky záleží na tom, kam s tím autem budete jezdit. Pokud plánujete zimu, tak je dobrý si to zateplit víc, pokud ne, tak je dobrý si na tom asi jako nějaký peníze ušetřit. Každopádně jsme plánovali oboje, takže jsme to zateplovali víc. I pro to léto je to na jednu stranu lepší, protože pokud vám bude pražit sluníčko, tak se vám to teplo nebude propisovat dovnitř tolik. Ale samozřejmě se vám tam časem dostane. Jenom co je vlastně blbý, tak to jsou okna. Tohle je jedno sklo, střešní okno má dvojsklo, ale přesto se docela rosí a ty okna jsou největší žrouti tepla. Takže tady proniká docela dost zimy, docela dost to proudí a všude, kde ten plech je, kde je odhalený, třeba tady dole, tak tam je cítit, kde chlad. To samý ze předních okem. My jak to máme rozdělený, tak nám to docela dobře izoluje, ale ty přední okna taky propouštějí strašně moc zimy a v létě zase strašně moc tepla. Takže dobrý si to nějakým stavem oddělit. Myslím si, že dát tam jenom závěs není úplně to nejideálnější, že vždycky lepší si to udělat z pevného nějakého materiálu, který to prostě rozdělí. A tím pádem dokážete rozdělit ty dvě části tak, aby vám neproudily buď ta zima nebo to teplo, abyste si tady drželi prostě to klima, který tady chcete mít. Tak, to je k tomuhle tomu.
Co se týče elektroinstalace, kterou my jsme si tady udělali, my jsme si to dělali složitější. Máme tam 3 solární panely 720 W, s tím, že máme měnit 4 kW a máme tady baterie 304 Ah 24 V. Což je velká zásoba, my tady napájíme induční desku, troubu, máme tady boiler na 15 litrů. Jsme s tím vcelku spokojení, nemáme tady vůbec žádný plyn, vůbec jsme tohleto neřešili, nedávali jsme ho semka, nedávali jsme z toho důvodu, že se nám plyn nelíbí, a to z několika důvodů. Za prvý plyn je otevřený oheň, za druhý to smrdí a za třetí může tvořit takový šlem na různě na těch všech možných deskách. Nevím, jestli je to oprávněný názor, ale doma se to děje, doma se prostě děje takový šlem. Nevím, jaký máte zkušenosti vy, co mají třeba ve svých dodávkách plyn, mi když tak napište. Každopádně my jsme chtěli elektřinu a jsme s ním vcelku spokojení. Myslím si, že jako vždycky je samozřejmě důležitý se koukat, kolik máte té energie, a ne vždycky to může být komfortní, protože občas je špatný počasí, nesvítí sluníčko, takže nenabijete, a když nenabijete, tak se ani neumyjete v teplý vodě. A když takové situace nastanou, což samozřejmě nastanou, my jak jsme jeli v zimě a na jaře, tak těch zisků není tolik, ale i přesto jsme to zvládli, protože máme ještě další možnost, a to nabíjet z alternátoru. Takže my nabíjíme z alternátoru ještě nějakých 600 W, což nám třeba za 2-3 hodiny zase dobilo nějakou energii, za kterou my jsme si tady potom mohli třeba uvařit vodu na umytí. Každopádně ohledně tohoto téma mám ještě video, tak se podívejte. Co se týče střešního okna, my máme jenom jedno střešní okno, s tím, že to okno má dvojsklo. Většina těch oken, si myslím, že snad všechny mají dvojsklo, což je super, ale i tak se rosí, pozor na to. Tyhle ty okna se rosejí jak na hoře, tak i tady na bocích. Prostě se to celý vorosí a může vám tam kapat voda. Nám se to zase tak nestávalo, protože my máme rekuperaci, která nám teda přestala na začátku hnedka jít, takže k tomu se ještě dostaneme. Co jsem chtěl říct o tom okně? Je dobrý si teda umístit dvě, jedno vzadu i jedno vepředu. My tady vepředu neměli žádný prostor, protože jsme volili ty soláry, které jsme volili, proto máme jenom jedno. Je dobrý si tam dát ventilátor aspoň do jednoho okna, pokud plánujete letní provoz. My jsme ho plánovali celoroční. Pokud budete mít s ventilátorem, je to určitě lepší. Dá se koupit čínský, stojí třeba 3-4 tisíce, ale nemají homologaci. Na to pozor. Nevím, do jaký míry se řeší, neřeší, když tak mi napište do komentáře, pokud má někdo praktickou zkušenost, jestli je potřeba mít homologaci. A to v rámci jenom pojišťovny, nic jiného neřeším. Jenom pojišťovna, když máte pojištěn IVUS, tak aby vám potom vyplatila peníze v případě nějakého problému. Spadne vám na to strom, spadne vám na to cokoliv, vybouráte se, máte to pojištěný, aby potom pojišťovna neřekla, ale vy tady nemáte homologované okno. Jenom z tohoto důvodu jsem volil homologovaný, aby to bylo všechno v cajku. Takže my tohle máme tímhletím způsobem, máme to zatahovací, což je úplně super, jak v rámci hmyzu, tak v rámci tmy. Celý si to tak zaděláme a je to úplně bombový. Je tady tma, ráno, když to otevřeme, tak vždycky my žouráme očima. Je tady šílenýho světla. A je to super, protože vám to prosvětlí ještě ten zadek, pokud nevolíte žádný okna, jako my máme vepředu dvě okna, tak tam je krásně světlo, ale vzadu nic nemáme, takže tady je tmavší ten prostor, ale pokud máte ještě střešní okno, tak vám to krásně rozsvětlí. Takže pokud budete volit okna, tak pokud se vám podaří nebo budete chtít investovat do nějakých dražších nebo nehomologovaných střešních oken, tak si tam dejte ventilátor. Ale my jsme ho nechtěli i z toho důvodu, aby jsme tam mohli jako projít. Protože když ho otevřete to okno, tak se s ním dá projít, nebo se dá jako vylézt ven a podívat se, což my často takhle jako děláme, že se tam jako vylezeme, koukneme se, je to fajn. A rozhodně je tady více světla díky tomu, že tam není ten ventilátor. Je to takový světlík a právě ten ventilátor tady my budeme potom nahrazovat tím, že si koupíme normální stolní ventilátor a prostě v létě hold tady bude ventilovat ventilátor tady dole. Takže my to řešíme takhle. Ale pro vás, pokud máte ten prostor, máte tu možnost, ventilátor nahoru. Další z věcí máme otočnou konzoli na přední sedačce. My máme 3 sedačky tady vepředu, s tím, že jednu máme otočnou řidičovou. Tady u toho bych chtěl říct, že pokud si tam dáte tu otočnou konzoli, tak počítejte s tím, že ta sedačka bude o kousek výš. A to vám pak může vadit tady ve výhledu. Za mnou je takovej plast a já už tam jsem takový jako dost na knop, takže na to je dobrý myslet, že pokud jste vyšší, tak by vám to mohlo vadit potom na tu otočnou konzoli. Každopádně my v praxi zase tak úplně nevyužíváme. Na to, že jsem si myslel, že ji budeme využívat hodně, často, hojně, tak ji nevyužíváme. A to z toho důvodu, že je to docela pracný to otočit. Že to je takový, jsem na to asi osobně moc línej. Je to o tom, musíte tady jako posunout stůl, musíte to otočit a pak tady máte ten prostor. To je jeden z věcí, že to je jako pracný. Druhá z věcí je to, že pokud to takhle uděláme, tak pak tady už nemáte to soukromí. My často, když někam dojedeme, tak už je třeba večer
a to si většinou zatáhnete všechno a tady to prostě nechcete mít volný. Takže i z toho vlastně tady jeden z velkých důvodů, proč my to tak nemýváme, že tady prostě potom to soukromí nemáte. Takže my tuhle sedačku zas tak často nevyužíváme, protože tady pak na nás je vidět, anebo často tady mám počítač a nechce se mi to předělávat. Ale dá se to využít třeba, když nás tady je víc, ale je to super, je to pohodlný, dá se tady krásně sednout. Ale často na to není ten čas, nebo my jak nestojíme na jednom místě dlouhodobě, tak to prostě neotáčíme. A nebo často, když chceme být spíš jako neviditelný, ono, když tu sedačku otočíte, tak zvenku vidíte, že je to nějaká přestavba. Ale my se snažíme i často o ten efekt toho, aby to nebylo vidět jako přestavba. A tím pádem ta sedačka musí být na druhé straně a často se na to nechce otáčet, protože musíte jít ven, otočit to, je to takový prasnější. Já už jsem se zvyknul, že jsem tady dneska je na posteli a úplně nám to vyhovuje, když je oběd, tak prostě ten počítač trošku posunu, dáme si to semka dopředu a jsme vyřešený. Takže to je sedačka. Další z věcí, který máme stůl pohyblivý, a je to úplně boží. Za prvé je to boží v tom, že projdete tam té sedačce, že když se to oddělá, tak jste schopni tady projít. Jinak by se tam nedalo projít, není tam moc místa. Ale docela se klepe. A proto my tady máme jednu takovou chytávku, že to zafixu a už se to tolik neklepe. A navíc drží to. A je to úplně v pohodě. Jako za nás, no my se na tom najíme. A ještě se někdo ptal, jestli není ta výška blbá. Za nás je celku dobrá. Ten stůl by mohl být ještě výš, ale je to taková ta klasická výška, co tak jako bývá, si myslím já. A pro mou práci by bylo lepší, kdyby ten stůl byl vejší, že my už to nemáme kam dát. A tady jak máme vyvýšený to pódium, tak jsme se už nevešli. Dimenzovali jsme to tak, aby se nám tam vešel záchod, tahle ta předvěžka už je skoro na záchodě. Takhle je to pro nás v pohodě, já se tady opřu a úplně jako, myslím si, dá se říct, že ten pravý úhel tady mám a myslím si, že takhle to i správně má být, jestli se nepletu. Pro mě je teda ideálnější, když to mám vejš, protože já potřebuji ten počítač vejš, takže já si to tady podložím a jsem tady prostě takhle vysoko. Ale za mě úplně v pohodě. To okno by mohlo být trošičku vejš, protože já se pak musím naklánit, než chci něco vidět. A jsem si naprosto spokojený. Takže ta nás, tenhle stůl, tato výška, je to přesně po ten plech, co tady je. A tady máme normálně obyčejný pojezd. Ohledně tohoto stolu. Video nahoře. Co se týče vodoinstalace, tak my jsme volili rozvod vody normálně klasickým vodovodním potrubím, který se používá v domě. Jestli je to ideální řešení, těžko říct. Každopádně tam vzniká ten problém, že máte potom vyšší průměr, trvá nějakou dobu, než vám ta voda proteče a než vám přiteče ta teplá, protože my boiler máme tady dole a na sprchu to máme jakoby přes celou dodávku. Takže nám trvá chvilinku, než nám ta teplá doteče. Dá se to řešit zase různýma způsobama. Dá se koupit i užší hadičky, které jsou vyloženě pro tyhle dodávky nebo pro tyhle ty přestavby udělaný nebo prokaravany, ale jsou zase dražší. Metr hadičky, jestli se nebylo to stálo nějakých 200 korun a když koupíte vodovodní, tak je to úplně jiný poměr ceny. Takže proto jsme volili klasický domovní, protože ten poměr ceny je tam úplně někde jinde. Ale určitě lepší by bylo si dát ty menší, už je to v rámci té hmotnosti, protože tyhle ty trubky něco vážejí a i ta voda v tom něco váží, takže vám to zvýší tu hmotnost, ale když si dáte ty úzké trubičky, tak to úplně bohatě stačí, akorát si dávejte pozor na to, aby vám to těsnilo. Co jsem tak koukal, tak hlavně třeba na amerických kanálech, tak všem to teklo, vždycky při testu to někomu teklo někde něco, takže je dobrý si jenom na to dát pozor a počítat s tím, že někde vám to může týct vždycky, když to dělají, než to jako podchytí. Jo, takže než to dáte do provozu, zkontrolujte si to, jestli vám to nikde neteče a je to. Každopádně jinak my jsme s tím spokojení, máme baterii, je dobrý to, že my tady máme dvě možnosti, což je zase super, tohle je při umývání, ta druhá možnost při třeba čištění zubů, pro mě to úplně nevyhovuje, když to jako prskává, takže to úplně super mít něco takového, abyste měli dva různý proudy, anebo ten základní. Každopádně tím, že máme boiler tady úplně dole, tak je super to, že nám ta teplá teče kousek. Já jsem ho dával na schvál semka dolů a to z toho důvodu, abych to měl blízko k tomu dřezu, protože ta teplá v tom dřezu se používá častěji než v tom sprchování. Protože my když se jdem sprchovat, tak se jdem sprchovat po sobě a ta teplá tam v tom většinou zůstane. Tady ne, že jo, tady už je to takový prostě, aby to bylo takový. Tady jdete pak třeba po hodině, zase chcete tu teplou, že jo, je to takový jiný. Každopádně je pravda, že tu teplou máme jenom večer. My jinak většinou moc neuhříváme. Ten 15-litrový boiler se nám ohřeje do 25 minut. Máme ho na nějakých, já nevím kolik stupňů. Vystačí nám pro nás oba. Přemýšlel jsem nad variantou, že bych tam dal průtokáč. Ten průtokáč s nejmenším výkonem je kolem 3,5 kW, jestli se nepletu.
ale zase tam jsou výhody určitý a nějaký nevýhody. Když máte boiler, tak boiler vám se musí nahřát celý ten objem, celá ta masa se musí nahřát na nějakou teplotu a nevyužijete úplně celý ten objem. Někdy se vám třeba stane, že vám tam teplá zůstane. Takže tím nespoříte, protože ten boiler patří mezi jedny z největších žroutů tady v té dodávce, aspoň u nás, protože my ho máme na elektriku, dá se to řešit ještě různýma věcma, jako třeba propojit to s motorem. Určitě by se tam našlo spousta jako dalších možností, jak to vyřešit, nebo přes plyn, přes bufík a ještě další. Každopádně my jsme to tak neřešili, udělali jsme to čistě elektronicky, je to to nejjednodušší, nejzákladnější, nemáte pak další nějaké složitosti, které byste tam museli řešit. A jsme s tím v pohodě spokojený. Večer natopíme, dva se s tím umyjem a většinou s tím umyjem ještě nádobí. Záleží zase, kdy někdy to nevyjde, tak to ještě dotápíme někdy, jo. A právě proto z důvodu jsem si říkal, jestli není dobrý si dát ten průtokáč, 3,5 kW by náš měnič zvládnul, protože máme 4 kW, ale problém je v tom, že většinou ženy nad tím moc nepřemýšlí, že by furt dávali tu teplou, to znamená, že by furt se jakoby nahřívalo a člověk by na to musel myslet, že si nesmí dát tu teplou, musí si dát tu stenodynamu a dalo by se to naučit, to by asi nebyl problém. Ale bylo by to otestování, pokud někdo má průtokáč ve své dodávce, napište mi do komentáře, protože by mě zajímalo, jestli by to bylo lepší, protože takhle, když máme boiler, tak je to nějakých 20 kg navíc. Boiler, jestli to má 5 kg, jestli se nepletu, možná víc, možná 10, a v tom je 15 litrů vody, 15 litrů, 15 kg. Takže dejme tomu 20 až 25 kg navíc tady vozíme. A nehledě na to, že když se to nahřeje, tak tam pak často zbyde jako teplo, který se nevyužívá a je to zbytečná energie, kterou my bychom využili třeba úplně jinak, třeba na vaření. Je to docela dost energie, často. Takže je otázkou, jestli by ten průtokáč byl řešení nebo ne. Každopádně mi určitě napište do komentáře, pokud k tomu máte jakýkoliv doplnění. A jdeme dál. K elektroinstalaci bych chtěl říct jenom krátkou věc. Kabely, které se používaly na 230 V, takový ty lehký, ohejbavý, tak jsou strašně moc chemický, strašně smrdějí. A nevím, jestli to mají ostatní, když tak mi to zase napište do komentáře. Každopádně já mám zkušenost takovou, i v domě to tak bývá. Když postavíte něco novýho, tak vám to ze začátku smrdí a nás tady ze začátku bolela hlava, když jsme tady něco dělali, že ho stavili, když se to ještě jako bylo v té přestavbě, tak nás bolela hlava, nevěděli jsme proč. A myslím si, že to bylo právě kabelama, které se používají na 230, protože používají takový strašně zvláštní, nevím, co to je, co v tom všechno je za chemii, nebo co v tom je všechno za bordel, ale je to strašný smrad a myslím si, že to vadí. A vždycky, když jsme byli na posteli, tak nás potom začala bolet hlava. Takže jenom pozor, co používáte za materiály, abyste si nepoužívali moc chemie, i když prostě nikdy to nejde a někdy je prostě potřeba použít kabely, které se prostě prodávají a hold smrdějí a nejsou určený pro nějaký čichání a že budou někde jako volný. Každopádně ono to časem vyčpí. Nevím jak hodně, ale prostě ten problém tady bývá. Každopádně ještě k elektroinstalaci bych chtěl říct, že máme tady ještě topítko, nějakých 500 W, jestli se nepletu, a to využívám jenom občas, když máme přebytek energie, což třeba na Balkáně je celá zajímavý, že na Balkáně by si člověk řekl, že tam bude teplo a on tam teplo je a není. Když je sluníčko, tak je tam teplo, je tam prostě 30 stupňů na sluníčku, takže se dá nabít. Ale přes noc, nebo když prostě třeba 2-3 dny nebo týden prší, tak je zima. Tak prostě člověk jakoby občas potřebuje přitopit, nebo když jede do vyšších pozic, tak si musíte přitopit. A k tomu využíváme tohleto topítko, kdy vlastně energii, kterou bychom jinak nespotřebovali, využijeme tady. A je to úplně v pohodě. Akorát, co bych chtěl říct, já jsem ho dal sem, protože tady mi přišlo jako nejbezpečnější místo v rámci toho tepla, co tady bude, že kdybych ho dal kamkoliv jinam, tak by mohl být problém právě v tom, že by tam mohlo něco začít hořet, že by kolem toho mohlo něco začít hořet. Takže jsem ho umístil sem, ale jiný, co mě nevyhovuje, je to, že jak je tady vysoko, tak se ohřívá vzduch jenom nahoře a nejde dolů. Že by bylo dobrý ho mít dole, aby ohříval studený ze spoda a šlo to nahoru. Že než se ohřeje celá ta dodávka, tak to prostě trvá díl, než kdyby byl někde níž a foukalo by to a proudilo by to tady. Takže to je jen takový doplněk k tomu. Každopádně máme tady ještě časovač na boiler, to si myslím, že ještě furt docela dobrý řešení, že je lepší než vypínačem. Ono, zapnete vypínač na boiler, jdete se mejt, ale on vám furt běží, můžete na něj zapomenout. Takže dobrý, nebo aspoň mně přišlo dobrý si dát časovač, kdy si nastavíte prostě nějaký čas, víte i podle toho, že už je nahřátej, dá se to řešit i nějakým teplotním senzorem, ale si tam prostě hodíme čas a pak už tak nějak víte, jak to máte nastavit, na co konkrétně potřebujete, když potřebuju třeba mejt nádobí, tak si tam dám takových 5 minut, když potřebuju se vykoupat, co potřebujeme oba, tak si tam dám půl hodiny, což 25 minut tam stačí a prostě vidím, kolik času, jak už to je dohřátý.
jediné blbý, že pak kdybyste na to zapomněli, což se prostě může stát, tak by vám to žralo více energie, než by mělo, a je to zbytečný, ale my jsme to řešili tímhle tím způsobem. Další z věcí je bufík, nezávislé topení. Máme ovládání tady nahoře, takže se tady krásně můžeme ovládat, máme to tady přímo. Nemusí být ještě k tomu dálkový ovládání. Pokud nevíte, jak se nastavuje dálkový ovládání, zase tady nahoře, nebo prostě u nás najdete další videa ohledně tohletoho. A my máme výdechy dole, máme výdech tady. Fouká nám krásně do uličky, takže nám krásně proudí vzduch tady přes celou tuhle uličku a krásně nám tu celý ohřívá a nasává to tam z druhé strany. To bude super, protože nám to fakt proudí. Je dobrý se nad tím zamyslet tak, že chcete, aby vám to proudilo jakoby celou dodávkou. Jak jsem říkal, zmiňoval tady u toho topení, že pokud vám to bude proudit jenom tady vrchem, tak se vám to tady bude točit někde, nějak, těžko říct jak, ale to teplo budete mít nahoře a nebudete ho mít dole. A pokud ho budete mít dole, tak až po nějaký době a po nějakém čase a to bude trvat díl, než kdybyste měli to topení dole. Tady nám to proudí krásně do uličky, takže nám to krásně ohřeje uličku, ohřeje nám to i podlahu, což je dobrý a zároveň blbý, protože to lino by se správně nemělo ohřívat, protože v tom jsou zase nějaké určitě chemikálie, které nechcete nahřívat, ale nahříváme, ze začátku nám to smrdělo. Nesmrdělo lino, ale smrdělo zase něco tady vepředu do dávky, jak tam jsou ty podložky, tak jak se nahřály, tak prostě smrděly a byl to takový strašný chemický smrad, ze kterého mě teda taky bolala hlava. S tím, jak je dobrý počítat a ten bufík umístit tak, aby vám to prostě nenahřívalo tyhle ty plastové věci. Takže jsem to tam tak jako různě zvedal, aby mi to neleželo na tom plastu, aby to bylo prostě spíš na železe přidělaný. A tak jsem to udělal. Každopádně my máme bufík 5 kW, jsme s tím naprosto spokojení. Nedával bych míň, myslím si, že asi je blbost dávat menší. Nebo může, ale zase by valil víc, je lepší si dát spíš větší, ať ho tolik nenamáháte. My ho používáme tím stylem, že přes den, když je zima, tak ho prostě pouštíme tak, když je zima, a když už se nám nahřeje taková teplota, jakou potřebujeme, tak ho většinou vypínáme. Když byla fakt zima, když bylo venku prostě minus 12, tak jsme ho měli puštěný v podstatě furt přes den, nebo záleží, kdy prostě jsme ho nahřáli jsme si to a pak jsme ho vypli a zase nám tam teplota klesala, třeba do hodiny jsme to zase zapnuli a takhle jsme to střídali. Každopádně ho nepoužíváme přes noc. Vím, že je hodně lidí, co to používá přes noc, že ho prostě pustí a přes noc jim to tady valí na ten druhý režim, což nevím, jestli víte, ale každopádně ten bufík má dva režimy. Aspoň ten náš a myslím si, že o ty ostatní to mají podobný. Je to tak, že když jede na plný výkon, tak prostě valí. Valí na nějaký výkon, než docílí nějaký teploty, kterou jste si tam nastavili. Až docílí ty teploty, kterou jste si tam nastavili, tak sníží výkon, nevím na kolik, na 20, 30, 40% a jede furt stejně a furt vám to semka valí. Nám se tady stávalo to, že když bylo ještě teplo, tak když jsme měli zapnutý bufík ještě při přestavbě, když jsme to zkoušeli, tak se nám ta teplota furt zvyšovala. Teplo znamená, že venku bylo 10 stupňů třeba nebo 5 a furt se nám zvyšovala a furt nám lezla vejš a my jsme chtěli 20 stupňů, ne 26 třeba, že jo. A už je to zbytečný, zbytečně vytápíme, zbytečně vybereme energii z baterek a je to za mě zbytečný, takže jsem hledal možnost, jak to udělat jinak. Nenašel jsem ji, protože by bylo složitý to nějak ovládat, vypínat. Šlo by to, ale už jsem to neřešil. Každopádně my to teda používáme tak, že když jdeme spát, tak si natopíme třeba 25 stupňů, když je venku kolik i třeba minus 12, minus 13 stupňů a do rána nám to vydrží. Když bylo minus 13 nebo 12, tak jsme ráno měli 3 stupně, úplně v pohodě. Jednou nám zamrzla trubka tady z boku u záchodu, ale to z toho důvodu, že ona je docela blízko těm plechům, tak tam to trošku zamrzlo, jinak to bylo úplně v pohodě. Když bylo kolem nuly, tak my tady máme ráno kolem 12 stupňů nebo 13, teď si nejsem jistý, kolik v minulých dílech jsme tam mluvili v rakouských vlogu, kde bylo prostě, kde ta zima byla a často jsme tam o tom vytápění mluvili. Takže se na to když tak můžete podívat. Takže to je za nás, my ho prostě používáme jenom chvilkově, prostě ho zapneme, třeba běží hodinu, pak ho vypneme, aby neběžel a jsme vyřešený a prostě máme tady teplo a ta teplo tady drží. Ještě tím, jak máme ty rolety, tak je to prostě super, že nám to teplo tady fakt jako vydrží dlouho díky tomu zateplení. Parozábraní, která tady je, jsme s ní spokojení. A to by bylo pro dnešní video všechno. Jelikož toto video je hodně dlouhé, tak jsme se rozhodli ho vydat na dvě části. A na tu další se můžete těšit už výjimečně tuto středu. Doufáme, že se vám video líbilo, budeme moc rádi za jakýkoliv váš komentář nebo poznatek. Dejte nám taky určitě like a nezapomeňte se koukat tuto středu. Tak jo, mějte se hezky a ahoj!